Spadl jsem do laviny. Tohle je názorná ukázka, co se stane, když člověk je neopatrný v horách, uvolní se lavina a celýho ho to zavalí. A když má parťáka, který místo toho, aby ho vyhrabával, tak ho zahrabává. Máš ještě? Co? Já si tě vyfotím. Vem si telefon, hele, natoč mě. Natáčí to? No, natáčí to. On to obrají na mě. Je tam? Říkáš? Pomoc! Potřebuji víc sněhu! Ještě furt je slyšet. Pomoc! Potřebuji pomoc! Je zasypaný! Už mi dochází dech. Zase jo, no. Pomoc! Hilfe! Jak? Hele, po něm. Help! Tady nikdo anglicky neumí. Help! Nemůžu dechat. Tak nedejkej. Jogíni nemusí, co? Cože? Jogíni nemusí dechat. Nemusí. Ale víš co, když to natáčíš, tak on jestli fakt umře, tak mají důkaz na nás. Takže co? Že jsme mu nepomohli? No. Davide? Ty mrtvý asi. Jsi sám? Jogín nedejchá. To je dobře, ne? Už cítím tíhu sněhu. Jaký je to pocit tam? Paráda jako. Tak? Fakt, no. Tak ty si udělal, tak počkej. Tak mi to taky usátej, Davide. Hlavně na mě nesadejte. Jo, hele, takhle byste ale si ty díry pěkně ucpali. No to taky je zmrzne. Já to posídám. Hele, jako trošku místa mi tady nechte, jo. Ty vole. Se to zbortilo. To děláš, Davide. To nedělej, tak to pokřij rychle. No natáčej, to je teda márna. Mám důkazy na vás. Jsem tě pochtal. Ale teď byste mě mohli zachránit. Ne, ještě ne. Dělejte akci. Já to musím natáčet. Ne, ještě tě zavalíme. To je No, tak jo. Já musím natáčet akci a pak... Ale tohle je fakt ideální kníh na zavalení. A je to tady příjemný. Je teplo? Je teplo, no? Cítím se jak miminko v děloze. Možná ještě, kdybyste mě přikryli červenou bundou, tak by to bylo úplně dokonalý. Já ti budu sundávat fejkel na bundě. Zkus to. Bude zima. Nevadí. Tak jo. Jo, ale fakt toho dají